turnej, co je. Petře, pojď. Hop. Opatrně, Petře. Lucko, ty máš to nejlepší. Teď to dělej! To je Petra? Jo. Ona se taky jako tu žije, jo. Je dobrá. Peťo, dobrý? Dobrý. Tři stupně, no. Tři, no. Mají krásné plavky. To je pan doktor. No, zproti vám. No, no bylo drahá nekrají, že? No. Zatleskáme jí, ne? S hlavou, tak to jsou... Jdou po hlavě, jdou šipko. Počkej. No teďka to bude. Víš, ti jdou aj plavat, to jsou borci. Na takový mi dědovník jsem to nepřál. Jo, to je hodně pes. Chce jít taky asi.
Rozina by tam vlezla. Že ona by tam vlezla. Tak chce. Za Petrem, ne? No, ona ho tam vidí, ale... Fakt právě. Rozi, Petr je tam. Ne, tady ještě jsou další. Další a další. Tam je dlouho teda. A je Radek. A jdi tam ty pavci, no. Tam ty to jsou zprostěvá. No. Jo, asi jo. No, tam mě nenapsaný. Měl napsaný, že? Na těch. Hana, prosím. No a už jde. Tak si myslím, že to tady bude půl hodiny, že tam bude. Ne, takové zimně, prosím tě. Tam nemůžeš být tak dlouho. No, ať šli po ten led a potom... Ať šli po ten led. Co? Ať šli po ten led. Pod led, jako? Jo, a potom... To si hlavu nenamáčíš, víš, tady. Můžeš se taky otužovat. Ne, děkuji. Já jsem tady byl letos. Já jsem tam plaval tam, až na konec, až státu. Kdo žil nejvíc, tak ten vyhrál. Tady se nezávodí. To nejsou závody. No a všichni budou domů teďka. Taky. Borec, borec. Bude na ten ping-pong, na to? Mě už to asi nebude. Tři stupně by to mělo mít. Tak vyhrál. Tři stupně. Tak on to vyhrál. Jo, jako, ano. Pán jako poslední vyhrál.
jsem jim právě udělal kajku.